Dobrý den, do 2. listopadu o 16.30 se konal Halloween a nebo strašidelní po Česku. Přišlo plno lidí a nadpřirozených bytostí. Bylo tu plno strašně strašidelných soutěží a strašidelná diskotéka. Tady je pár záběrů. Já jsem tady za bránu. Já jsem tady za čarodějnici. A líbí se vám tady? Hodně. Nejvíc. A byli jste tady už na nějakých stanovištích? Byli jsme na strašidelné masce a na ďábelském lektvaru. Jsem to byla tam, kde ona. A odkud si myslíte, že pochází Halloween? To nevím. Taky nevím. Tak už tak pochází z Ameriky, děkuji za krátký rozhovor a ahoj. Ahoj. Naschledanou. Ahoj, jaký máš na sobě kostým? Tak já mám na sobě takovou míchanici, upír, šašek, dýně. A vyzkoušela jsi tady nějaké soutěže? Jo, dvě. A odkud si myslíš, že Halloween přichází? Tak je to americký svátek, tak z Ameriky. Jaké máš nejoblíbenější strašidlo? Si ducha. Děkuji ti za rozhovor a ahoj. Ahoj. Kostým, jaký máš? Dlákule nevěsta. Jo. A líbí se ti to? Uh-huh. A líbí se ti tady? Ano. Ahoj, za co tady jsi? Za strašidlo. A líbí se ti to? Uh-huh. A máš ještě rád jiný monstra? Třeba upíry, nebo takový ty lepky. A už tady byli na nějakých soutěžích? Aha. A na jakých třeba? Třeba jsme vyráběli sovu nebo strašidlo. Tak já ti děkuju za krátký rozhovor a ahoj. Ahoj.